V tím videu si překonáme hranici 62 000 pohárků a taky to bude video, které bude poslední v tomhle roce. Čau lidi, tady Marvis, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu jsme takový vánoční speciál, protože si koupíme dva vánoční skiny a překonáme si 62 000 pohárků. Poděkovat za rok 2024, přibylo asi tři čtvrtě mých odběratelů. Pojďme koupit první skin, který bude Santa Stew. Můžeme ho tady vidět za 99 gemů, jako ten skin je fakt pěkný a já na Stew ani moc žádný jiný skin nemám. Takže 3, 2, 1, Santa Stew. A máme ho tady kluka. Je ten skin je dost pěkný. Ještě jsme dostali nějaký ikonku a pin. A pojďme si koupit druhý skin, který bude na Mika. A to bude tady ten Crown Miko za 5000 bingů. Ten skin se mi líbí, skin na Mika hlavně nemám, což můj cíl je mít na všechny brawlery skin, což jako pomalu plním a my pojďme na to 3, 2, 1 teď, 5000 bingů za tenhle skin. A máme ho tady, takže let's go. Pojďme dát to za to Stewa 62 000 pohárků. Takže ještě předtím, než si pojďme dát tu hru, dejte jí odběr, dejte like, moc se tím podpoříš a ať jsme tady, nás je tady 100 co nejvíc. Budu moc rád, když mi napíšeš komentář, jaký vánoční skin si skoupil ty a my pojďme na tu hru. To je velmi v pohodě jako, takže tady ta mapa jako úplně v pohodě na Stewa. Nice, máme Edgara, hnedka ze startu. Takže tady na té mapě se rozhraje Edgar, nebo třeba Jean a takhle. A to já prostě vykantruju, no teď můj aim je velice ve stylu. Jako to, že toto jsem netrefil, to je jako trestný. Teďka nám utekl baz rakeťák, ale oni ho tam zabili nějak, takže. Tady máme Jeana, toho jsem dal dobrou. To je mrtvý Jean. A tady je Lily a proti Piper, vole, když mě chytne Piper, jsem mrtvej. Dobrý, dodžnul jsem to. Znova jsem to dodžnul, teď dobře jsem to pododžoval. Tady se schovám za stěnu. Meteority, vole, ještě mi tady meteorit, vole, to se já to prd. Jako na mě se portne na ta Lily, já jsem jako mrtvej, jo. No, teď jsem dostal dobrou, to je Piper. To je Piper, prostě stačí 2 hity a jsem mrtvej, jako, takže. Jsem to udělal. Dobře, ta Lily misnula, to je důležitý. Že ta Lily prostě misnula tu ultinu. A teď tady skvěle ten Daryl zapušoval. Nice, zabil jsem tu Piper. Teď tady zaženu toho Daryla. Daryl dal úplně podle mě zbytečnou ultinu, ale on o tom věděl. Aha, on věděl o tom. On věděl o Bazovi rakeťákovi. Pokud jste neviděli určitě minulý video o Bazu rakeťákovi, tak se na něj podívejte. Zabil jsem Daryla. Teď je tady ta Lily. Lily se spavnula úplně mimo, tam jsem ani nebyl. Takže si musel dát gadget. Nazdar. A to prostě bude zdržovat. A zabil jsem ji. Let's go. Takže jsme první. Plus 10 pohárků. S win streakem máme plus 15. S Stewa máme rank 42. A my si pojďme překonat 62 000 pohárků. Takže krásně tady máme ještě Star Drop. To bude rare, nevadí. Plus 15 pohárků. A máme 62 000, 8 pohárků. Pojďme si dát ještě druhou hru za Mika. Takový Grinch. Výborně, dal 4 baz rakeťáci. Ta Mika je úplně nejhorší, jako prostě tohle není mapa na Mika, absolutně. Já má ten Pavron nevzal, GG. A jsem tady slonul tu M-sku, když říkáte, že si můžu šetřit spíš ten gadget. Já jsem to radši slonul, aby mě nezabila.
Můžu nikoho pušovat nic, protože prostě s ním pavrem toho moc nepušnu, že? Na ten baz rakeťák jako to všechno. Tady je Otis. Celkem mi dal. Otis se by mohl vypnout, jo, ale 8. Stu, to jako není moc dobrý, tam byl dole. Top 5, baz rakeťák prostě. Kámo, zabil mě Otis, nevadí. 1000 zápek měl, no. Plus 2. Plus 2 pohárky, takže máme 60 010. A to by bylo pro dnešní video všechno. Ještě jednou vám všem přeju veselý Vánoce a šťastný nový rok. A já se s vámi loučím a i s rokem 2024. Čau.